Jednou dobrý den, tak zápas se bych zhodnotil tak, si myslím, že to bylo dost vyrovnaný utkání, že oba týmy jsme měli nějaké šance, které se daly proměnit a mohlo se to překlopit každému na svoji stranu, ale nakonec asi zasloužená remíza, ale když to vezmu z našeho pohledu, tak si myslím, že škoda, že jsme toho góla nedali a protože si myslím, že dneska se tady ty tři body dali dělat. Díky za hodnocení, prosím, pro vaše otázky, prosím. Vy jste měl asi tu největší šanci, tak co tam chybělo? Chybělo tomu gól, no. Je to prostě... Bylo tam přednou ještě tečovaný, já jsem si to chtěl prostě převzít, protože jsem si nevěřil, že bych to trefil, měl to velkou rotaci ten balón a chtěl jsem to prostě uklidit jen podal brankaře k tyči a vlastně golman do toho ještě asi lehce šáhnul a vyrazil to na tyč, no, takže mrzí mě to, protože jsem věděl, že ta šance ještě přijde, ale bohužel jsem ji neproměnil. Když jste říkal trenérovi, že to tyč nebyla. Říká trenér tady, že jste říkal, že to tyč nebyla. Byla to tyč, ale golman to vyrazil na tu tyč, takže nebyl to gol, takže to je ve finále jedno, jestli to byla tyč nebo ne, prostě jsem to neproměnil a to mě to ještě ano. Díky, Michale. Ten od začátku vypadal, že vám to lepí, jak jste se cítil na hřišti. Jo, tak já musím říct, že se cítím teďka dobře, tak jen prostě mrzí, že ty šance, které mám, tak neproměním, protože kluci to dneska vzadu odehráli skvěle a prostě ty body potřebujeme, ať už minulý zápas myslím měli nějaký šance, aby jsme to zvládli za tři body, že jo, tak i teďka, takže to trošku tak nějak beru na sebe, že prostě tu šanci jsem tam měl, kterou jsem neproměnil, která si myslím, že byla z mýho pohledu prostě by měla skončit gólem, ale bohužel no. Máte ráda z toho kombinačního progresu, no aspoň z tribuny to tak vypadalo moc hezký akce, že to nebyla nějaká nakopávaná z vaší strany? Jo, tak samozřejmě i hřiště tomu pomůže, že jo, tak jestli jste viděli všichni, asi jsme rád minulý týden v Hradci, tak prostě tam ten terén je měkký a trhá se to, že jo, a tady zase na druhou stranu to bylo jako tvrdší, i když vlastně dneska celý dopoledne pršelo, takže samozřejmě to tomu fotbalu prospívá, no, takže to záleží určitě i na tom terénu, že jo, na čem se dá hrát nějaký kombinační fotbal, na něčem prostě. V tomhle období to je těžký. Trenér tady říkal, že s váma mívá promluvy, ať nechodíte k Benešovi, ať chodíte k jiným a tak. Je to velká práce s detailem tady v tomhle ohledu s ním. Jo, tak to vím já, že vlastně Ben je silný prostě v těch osobních soubojích, ale prostě v té hře se to někde nedá ulídat, jo, takže samozřejmě taky o těch hráčích něco vím, že jo. Už taky jsem proti ním párkrát hrál, že jo, ale prostě nejde to nějak uhlídat, abych prostě k jednomu hráči celý zápas nechodil, že jo, takže... Ale jako jo, říkáme o tom, no. Jaký to je, když se to pod váma točí ti spoluhráči, Pilka vypadne, Kučera tam je, dřív úplně jinak se to ještě víc točilo, tak je to pro vás něco jiného, když máte za sebe jiný typ? Ne, tak já si myslím, že i ty kluci, co vlastně přišli, tak teďka v zimě vlastně skoro, vlastně kromě Kaštuse a Karla Spáčila, že on nikdo nepřišel, takže si myslím, že se to sedá, že vědí, co ode mě čekat a já jim to i říkám, nebo si to říkáme navzájem, že jo, co oni ode mě a co já od nich jako budu čekat, takže já si myslím, že dneska to bylo jako bez problémů. Díky, Honzo. Jsi má opůj střídala brankáře, tak zbystřil jste jako útočník, že bych to prověřit nějak. Jo, tak bylo tam samozřejmě, že jo, dneska jsme si to říkali, když jsme přišli na hřiště, že bude nový golman, že jo, takže zkusíme střílet i ten terén prostě i byl rychlej, že jo, takže každá střela z nějaký střední vzdálenosti mohlo to skočit nebo něco, tak jsme si to říkali, no, jen škoda, že prostě jsme toho nevyužili. Díky. Nějaké další dotazy? Pokud nejsou, tak poděkuji vám, poděkuji Danovi, mějte se pěkně, nashledanou.